Dobré odpoledne, vážení posluchači, dobré odpoledne, vážení diváci. Přináším vám své páteční zamyšlení nad několika skutečnostmi, se kterými jsem se setkal během uplynulého týdne. Chtěl bych začít takovou zvláštností. Jel jsem dnes odpoledne metrem a na sedačce seděla malinká dívenka, taková chudinka v šatičkách, opravdu ze second handu, hubenoučka. Jak se o tom psávalo kdysi v románech, že ty děti vypadaly, když byly z chudých rodin. A hrála si s klacíkem. Měla na klíně klacík a počítala, kolik má těch rozpuků a jak je velký a tohleto. Pak se otočila na tatínka, tatínek taky takový mladý člověk, ale vypadalo to, že neviděla má moc velké peníze. A já jsem si v té chvíli uvědomil, k jaké genocidě a k jakému výplachu mozku se snažili dojít za uplynulých 20 let v tomto státě. Ale než se k tomu dostanu, tak bych chtěl připomenout, že teď už mě ani moc nenadávají na všelijakých těch YouTubech a podobně, protože já si myslím, že Čechům už dochází dech. Já si myslím, že když jim řeknu do obrazovky, že když jsem tento týden se byl schánit zaměstnání a nechtěl jsem moc, chtěl jsem jenom tak bratru 70 tisíc měsíčně, protože já jsem poměrně skromnej už. Takže všude, kam jsem přišel, tak divoce kroutili hlavou a já jsem pak zjistil, že oni tam berou 12-13 tisíc měsíčně. Tak mě to přišlo takový zvláštní, že se s vámi mám vůbec tady zahazovat, když vy si tady budujete ten svůj kapitalismus a mě nejste schopni ani zaplatit a 70 tisíc to opravdu to já považuji za sobě pod úroveň. No ale abych se vrátil k tomu vyplachování těch mozků. Přeci jenom byly okamžiky, kdy jsem si říkal, jestli nejsem před tou kamerou příliš tvrdý, jestli nepřináším příliš smutné novinky, jestli nejsem nerealistický. Ale dnes a denně se utvrzují v tom, že jsem byl ještě málo tvrdý, málo realistický a ve svých dalších zamýšleních dneska vám ukážu, jak už dochází k tomu, jak český národ sfanatičťuje, jako to bylo v Německu v roce 1933. A o co šlo v tom výplachu mozků? Tahle ta chudá dívenka s tím chudým tatínkem a s klacíčkem, který měla v ruce, je přesným důkazem toho, že vy všichni, co jste tady naplněni nenávistí k naší minulosti, kde slovo komunista, jak už jsem minule říkal, vám vhání rudo do očí, tak vám bych chtěl říct, vy všichni darebáci, vy vůbec nevíte, že ty děti, které tady po nás zůstanou, budou opravdu imunní vůči tomu, čím vy mě teď tady ukazujete, že se zrodil nový svět. To znamená těmi výplachy o tom, jak kapitalismus je báječná věc, jak chudoba je báječná věc, jak soukromé vlastnictví je báječná věc. Tahle ta chudá dívka s klacíkem mě podpořila v tom, že ty děti, ty vás smetou z povrchu zemského. Protože to dítě vůbec neví o tom, že existují nějaká lega, nějaké barbíny, nějaké hračky, kde tisíce létají oknem. Ono si hraje s klacíkem. Ono se vrátilo k naší lidské podstatě. Já jsem pochopitelně nemohl tomu tatínkovi poděkovat, protože jsem věděl, že to není otázka jeho moudrosti, že to je sama příroda, která zapracovala. A proto mi dovolte říct, celých těch téměř už 2 roky, co k vám promlouvám z obrazovky, jsem k vám byl ještě málo tvrdý, protože jsem byl málo zkušený o tom, do jakých strašlivých hloubek
do jakého bahna nás zanese kapitalismus.